Ahoj. A máme tady další otevírání. Tak si představte, co mi ten můj kluk koupil. Koukejte na to. Sekačku. Ne sekanou, sekačku. Opravduckou strunovou sekačku mi koupil. A už se na to třese, až bude odvírat. Akce. Takovou hezkou sluníčkovou žlutou. Takovou sluníčkovou hezkou žlutou. Ty brďo. No to jsem na to zvědavá, jestli se mu podaří mě s tím naučit. Tady máme další odvírání, další krabička. Co to je? To je ta baterie. To je baterie, aha. Aha, to je aku. To je aku, to není na šňuru, já nepřeseknu šňuru, heč. To je aku. Tady máme náhradní struny. Jo. No jo, ze začátku budou rychle ubejvat ty struny, než se s tím naučím zacházet. Ještě jedna, tak správně. Co návod. To? Návod, ano. Ještě si budu umět číst. Tak a teď. Ochranej kryt, no to prší hodně. Ochranej kryt. A monstrum. A monstrum, vlastní stroj. A on má nastavitelný, polohovatelný madlo. No, takový šikový. Takový. Tamhle se drží a tady se drží. A tady se seká. Tady je ta struna. Tady je ta struna. Tam se přidělá ten kryt, tamhle ten. Tak, tady už to máme namontovaný. Tak. Mám držet někde něco? To je paráda, to je pěkná. A jdeme montovat chránič. No, co k tomu mám povídat? Nevím. No. Montujeme. A sekačka je spůrná. Cvak. Nemám držet někde něco? Žeby. No, je tam. Je tam. Bácinky pytlíček. Takže dáme zase nahoru. A dám si prohlížet tu naši novou holku šikulku. Pomocnici. Jdeme sékat trovičku a plevílky. A všechno, co tu nechceme mít, budeme sékat. Jednou šroubeček. Tak. Druhý šroubeček.
A je to. Hotovo. Na co to je? To ti pokládá tu trávu před tou sekačkou, aby to nebylo. Aha. Tak, je to teleskopický. Pootočíš. Hezky. Zatočíš. Hezky. Když jsi to mohla takhle nastavit. Jo. Hezky. Tak. Zasuneme baterku. Zkusíme, jestli náhodou to posílej. Ukaž, jako pištoli? Jako pištoli? To jde! Hezky! Hezky! Já taky! A zkoušíme, jestli to zvládne vysokou burinu. A vypadá to, že zvládne. Hezky. Paráda. Paráda, zvládne to i tu velikánskou burinu. Super. Tak hlavně, aby jsme nezapomněli, tak tady máme ještě nabíječku na baterku, kterou jsme úspěšně vybili. Tak. A s tou mojí novou hračkou jsem si udělala tu moji zahrádku plíšovou zelenou zahrádku. Afrikánky se činí, růžičky se taky činí, už mají spoustu poupátek. A v plevele je zelený plyšový kobereček, tak a je to. Tyhle ty se krásně rozrůstají. Afrikánky taky hezky řádí. Tady už má na květ růžička. Tak. Tady trhnem to tam chcem. Tak. Tak, Afrikánky. Tady taky to utrhnem, protože jsme si nechtěli useknout tu rostinku. Tam jsme tak moc blízko nemohli. Tak.
tenkánky. Zase tady budem trhat. Tak. Zase afrikánek. No to tady taky utrhneme takhle. Tak. A tahle růžička. Ta už kvete. Ta už docela jedna je odkvetlá. A tahle ta kvete. A poupátka. Poupátka. Popretinka končí. Popretinka končí. No ale svoji službu udělala. Parádu tady nadělala. Tak. Mám radost. Ta sekačka. To je paráda. Je lehká. A zvládnu s ní manipulovat i já. Stará babča. Tak. Tak. A mám plyšovou zelenou zahrádku. Tak. Plyšovou zahrádku mám. Tady na ten netřes mi pořád někdo útočí. Pořád je vykopnutej nebo zašlápnutej. Já ho budu muset dát někam jinam. Já mu budu muset vymyslet lepší místo. No. Tak. Jeden celkový pohled proti sluníčku. Tak. Mám radost. No. Plevel ať si roste. Já ho vždycky zakrátím a bude z něj plyšový kobereček. Tak. No. Tak lidi, ahoj.